Vítám vás u svého vlogu z Thajska. Momentálně jsem dorazil do Bangkoku a beru to zodpovědně. Hnedka první den se chystám jít volit prezidenta. A hned se mi tady stala taková nepříjemnost, jako asi vždycky na mých cestách. A byl jsem okraden, nebo byla mi odcizena bunda, zimní bunda v letadle hnedka. Což vůbec nechápu, protože tady je horko a nevím, kdo by si bral zimní bundu. Tak tohle je celkem chaos tady na tom trhu. Jdu tady vyzkoušet místní MHDčko lodní. Další tržiště, tentokrát lodičky. Paní mi tady připravuje krevetky. Vypadá to fakt super. Ještě jsem si tu vzal zajímavý palačinky. Krásná kokosová zmrzlina. Když ti donesou pataj, tak nikdy nezapomeň tam dát dostatek chili. Jinak by to nemuselo být moc ostrý. Jsem trochu podcenil městskou dopravu v Bangkoku. A teď malinko nestíhám. Mám asi 30 minut zpoždění a za hoďku a půl mi letí letadlo. Tak jsem tady s týpkem na motorce přijel z letiště. Super. Až se z toho orosila kamera. Jdeme na to. Půjčil jsem si tady oranžovýho draka. Jsem si tady u paní objednal jediné jídlo, který nabízela, a tohle krásný salát. Byl jsem se tady podívat na krásné čajové plantáže, bylo to dokonce i s ochutnávkou čajů zdarma. Tohle jsou hodně zvláštní záchody. Dá se mi to, nebo jdu asi blbě a tudy se jít vůbec nemělo? Ono, tahle ta lávka, která není asi úplně dodělaná, říká, že tady tudy nemáte chodit. Já šel druhou stranou, tak jsem tady ten zákaz nevěděl. To je poprvé, co jsem se ocitnul v hlavě a momentálně jsem tady. Je to tady fajn, jsou tu bazénky s teplou vodou, je to zdarma, pohoda. Že to je horký, to pálí.
A tohle to byla trošku tutovka, no, že si tady na tom trhu dám i ty smažené krevetky. No a teďka už jdu tady na autobusák a odjíždím do Chiang Mai. Jsem ubytovaný, dostal jsem věci sebou na cestu a asi bydlím v nějakém vetešnictví, ale je to tady vtipný. Ty kráso, v tomhle vetešnictví normálně mají i tývku na pokoji, to jsem tady ještě neměl. Sice je tak z roku 15 a nevím, jestli funguje, ale dobrý. Dneska vyrážím na trek k vodopádům, bude to topovka. No a takhle si tady chodím takovou krásnou džunglí. Šel jsem kus po silnici, ale naštěstí hned tady odbočuju zase někam do pekla. Dneska jsem si dal zelený curry pro změnu s krevetkama. Vybral jsem si tady v Pai městě nějaký vodopádík, kam se vydávám. Je to tady zatím totálně úžasný. Tak tenhle ten plán se úplně nepovedl. Vodopád je prý ještě asi další 2 hodiny daleko, takže to otáčím a jdu zpátky ke skútru a jedu do Chiang Mai zpět. A ještě jako bonus jsem tady potkal velkýho hada a ty já nerad, takže ho za honem rychle vracím. Jdu si tady dát jeden takový menší trek pod nejvyšší horou a zkusím jeden místní knedlíček. Jsem de facto na nejvyšší hoře Thajska a výhledy nic moc, samozřejmě tady vedle mě ještě radar jako bonus. 2565 metrů nad mořem, nejvyšší hora Thajska přede mnou. Musím se přiznat, že to je docela zima, 9 až 12 stupňů, nic moc a ty výhledy tady, topovka. Krása, takhle se tady plní vody. Člověk to otevře, hned si polije samozřejmě ruku.
normálně jakým hůlkama. Tak mi kapka vlítla do oka a ty kráso, je to masakr. Jdu zkusit odjet s vlakem do Neznáma, nevím totiž, jak se to jmenuje nebo vyslovuje. Dorazil jsem do Picnaloku prakticky na čas. Dneska jsem si pro změnu půjčil kolo, bude to jiná jízda. To je teda zase výlet tady v Sutokaji, nebo jak se to jmenuje. Skoro furt tady musím chodit pěšky, hlavně, že mám to kolo. Ale jo, je to dobrý. Jsem si tady na ulici koupil krásný kuřátko KFC a chtěl jsem si k tomu dát pivko, akorát alkohol začínají prodávat až od 5 a to je za 20 minut. Bohužel no, a pak už mi jede autobus, tak mám akorát Pepsi. Takový pro nás úplně nemoc pochopitelný, když do obchodu, tak si zuješ boty. Teď jsem si tady nechal krásnou chobotičku ugrilovat, těším se na ní. Si takhle člověk ve vlaku za 20 korun koupí v oběd, celá pohoda. Právě jsem dorazil do bývalého hlavního města Ayutthaya. Tady je to prostě napsaný správně. Dal jsem si smoothie a paní to naplnila tak, že to hnedka vytechlo. To jsou blázni. Jdu si dát tady polévčičku do restaurace, která je zapsaná v michelinském průvodci. Když už jsem tady, tak jsem se rovnou dal 3 polívčičky. Tentokrát mám půjčený i kolo s přehazovačkou, jenom to teda nepřehazuje. Se tady z toho stává trochu takový kurz přežití. Dal jsem si polévku, podle toho jenom, že paní vedle měla podobnou. Tentokrát se posouvám do Bangkoku, je to nějakých 80 km a cena krásných 10 korun. Je tohleto 5,5 tuny zlata.
Hlavně si sebou nezapomenout deštník. Tady uvnitř je schovaný malý smaragdový Buddha. Chystám se teda ochutnat tady toho krásného škorpíka. Bude to asi zajímavý. Tak kolik čili si tam dám dneska dohromady, no? Už jsem si tam pár hodil, tak ještě trošku přidáme. Tady si něco nechej prát, pak ti chybí kračasy mezi tvojima hadrama. Naštěstí se našli ve vedlejším pokoji. Konečně na letišti, ale cesta sem trvala asi 2,5 hodiny. A dávejte si pozor na to, když sem pojedete konkrétně na tohle letiště. Trvá to fakt dlouho, je třeba s tím počítat. A tímto se zároveň loučím s Thajskem a budu se těšit u dalšího vlogu.